Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play Battlefieldu 1, konkrétně multiplayerové bonusové části, kde si představujeme jednotlivé mody, které jsou dostupné ve hře momentálně. Máme už za sebou většinu z nich a zbývají nám Rush a Domination. Domination je v podstatě taková obdoba Conquestu, nicméně v Domination se to soustředí čistě na pěchotu, zatímco v Conquestu tam jsou i samozřejmě letecké jednotky, tanky a podobně. Čili tohle je takové jakoby více, jakoby řekněme menší a více soustředěné tedy pouze na pěchotu. No a Rush pojednává o útočení nebo bránění telegrafních sloupů, které jakoby musíte se drstat skrze nepřátelské území a zničit ty telegrafní sloupy, nebo je naopak ubránit a dají se potom použít, abyste mohli jakoby na nepřátele vysílat jakoby dělostřeleckou palbu. Takže pojďme se vrhnout na ten mod Rush konkrétně, předposlední. Communications and artillery were crucial during World War I. In Rush, the attacking force must find and destroy the defending forces telegraph posts. The defenders can use these telegraph posts to call in artillery strikes. The defenders may also deny the attackers their mission by disarming explosives they plant on the telegraph positions. Should the telegraph posts be destroyed, the defenders must fall back to the next sector and protect the telegraph posts there. As the attackers move into new sectors, any of the troops killed are replaced with reinforcements. At regular intervals, a powerful elite-class weapon is dropped somewhere on the map. Grab it to get the upper hand in terms of firepower. The attacker wins the battle if all telegraph posts in every sector are destroyed. The defender wins by either killing all the attackers or having at least one telegraph post left intact when time runs out. At the end of the battle, the two sides change roles and the defender becomes the attacker and the attacker becomes the defender. Tak tolik k představení tohoto modu. Vypadá to zajímavě. Uvidíme, jestli budeme tedy útočníkem nebo obráncem. A je to tady. Je to tady. Jsme vrženi do boje. A zdá se, že jsme tady útočníci. Čili budeme muset zničit ty telegrafní sloupy. Budeme tam mít jakoby k dispozici bomby, které můžeme umístit. Jde se na věc. Pojďme se tady schovat k tomu mlýnu, ať nejsme na tom otevřeném prostranství a budeme potom postupovat dále. Ty vole. Zdá se, že už použili ten telegrafní sloup, aby na nás poslali to dělostřelectvo, tu dělostřeleckou palbu. Na takovou vzdálenost moc neuberu, takže pojďme zkusit postupovat postupně. Budeme se krýt s tou zdí. Tady by nás nemuseli přímo zasáhnout. Super, jsme tady blíže. Hodím tam granát. Tady je pokropíme. To bylo spíše taková krycí palba pro naše kolegy, protože jinak jsem nějak výrazně jim nepomohl. Nikdo na nás pálí, zdá se možná nějaký sniper nebo tak něco. Tam někdo je. Pojďme zkusit proběhnout zde. Máme to. A teď jsem to schytal. Zničili jsme jeden ten telegrafní sloup, ale zdechl jsem přitom, ale nevadí. Byl jsem naštěstí zachráněn na poslední chvíli. Teď nás čeká Ačko. Projdu tady přes... Ty vole, tady nejde vidět ani hovno. Přes ty neustále vybuchující granáty a ten prach a písek a bordel. Takže pojďme doufat, že to přežiju. Ty vole, já jsem přímo u něj. Rychle bombu. Povedlo se to tam dát, teď to musíme jenom ubránit. Tady to frajer snad kryje vlastním tělem, nebo co? Odkud na nás půjdou? Zdá se, že tady odsud. Už ho vidím. Teď jsem zasáhl i našeho. A teď jsem cítil opět. Myslím, že už nemají dost času na to, aby... Jeden zemřel.
mou rukou a další mě zasáhl, nevím odkud vůbec. Takže zničili, zneškodnili tu naši bombu. Nevadí, co se dá dělat. Zase, že se nemám kde... Jo, mám se kde objevit. Úplně daleko. Doufám, že tu bude nějaký kuň. OK, tak to bude pořád na štreka. To říkáte neustále, přitom tady nikde nic není nikdy. Ale budíš. Zase, že tady máme nějakého snajpera, který ostřeluje z dálky. Tak tenhle milín už jaksi nebude nikdy funkční. Máme jenom jakoby omezený limit znovu zrození, řekněme, posledních 55, kurva. Všiml jsem si ho pozdě zmetka jednoho. Na poslední chvíli, jenomže zase, já vždycky si někoho všimnu, když nabijím, když přelézám nějaké ploty, prostě když nemůžu střílet. To je prostě vždycky úplně. A opět jsem byl na poslední chvíli. Ty vole, to je Němec. Ne, teď má, nemá žádnou značku. OK, tak teď jsem to nepochopil. Neměl žádnou značku nad sebou, jakože by byl spojenec. Ale zase byla značka nad tím dělem, takže možná, že se to přesune z nad vojáka nad to dělo, když ho ovládá. To je pochopitelné, rozumné. Takže beru zpět. Opět se musím schovat za ten mlýn, tak jako v tom prvním případě. Protože tady je velké otevřené prostranství. Tady to bude těžké se dostat nepozorován někam blíže. Takže pojďme zkusit. Lítají tady kluky naším směrem. Zatím jsem nikoho stále neviděl. Pojďme se přiblížit pomalu. Kde je ten smrt? Jasně no. Nedá se otočit rychle, takže pokud je někdo poblíž vás a je mobilnější a neleží na zemi, tak vás samozřejmě zmasakruje. Bomba umístěna. Hele, tady máme nějaký vozíček. Aha, OK. Ale nejsem na správném místě, jedem. Hezky. Můžu z toho střílet? Nemůžu z toho střílet. Hoši! Nechceš jet se mnou? Jako střelec? Hoši, nastupte někdo do vozu. Nastup si, kámo. Dělej. Dělej. Říkám, dělej. Nastup si. Potřebuji střelce do prdele. Dáš si prdel? Tak já aspoň zabrádím ve výhledu. Máme tu i tank, ale já potřebuji střelce. Hoši! Ty vole. Tank má přednost. OK, máme tu nepřítele, pojďme se schovat do budovy. Nevím, jak se nám dostal takhle za prdel. Ale sejmu ho alespoň, když už nic. Tady jsou i obrazy, zdá se nějaké. Někdo tady byl milovník umění. A zase, že i přežili obrazy. To válečné věsnění. Prozatímní. Další dvě pozice, kde máme umístit bomby. A kde na nás ty bestie zase vykouknou. Jak je zvykem. Vždycky někomu uberu na velkou vzdálenost, ale to je vše. Nepovede se mi ho jakoby nějak zneškodnit. Se mi ho ani nepodařilo trefit, ale on trefil mě granátem. Naštěstí jsem ale utekl včas. Au. On je na střeše určitě. Není na střeše, tak nevím, odkud po mě pálil. Každopádně mě zabije, protože ví, kde jsem a já nevím, kde je on. Ale možná, že má něco jiného na starosti, než aby se staral o mě. Pojďme přejít tady spodem. Nikde ani známka po nepříteli.
Ale brzy se, myslím, střetneme s nimi. Ne, zase kouř, takže vidím velké hovno. Každopádně to každou chvíli vybuchne, tak bych tam asi neměl moc stát. A další nepřítel mrtev. Pojďme se schovat. Tak. Teď musíme držet pozice. Ty vole. Ty vole. Asi bych se neměl schovávat uvnitř, to není dobrý nápad, protože to na mě se sype. Takže se budu raději pohybovat, všude možně. Au, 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 au. Možná bych se měl schovat v té řece, to by nebyl špatný nápad. Fuh. Přežili jsme. A hned co získám trošičku zdraví, tak bychom mohli pokračovat. Ačkoliv jsem bez nábojů. Odkud? Tady jsou nějaké kulometné hnízda, zdá se asi. To je plýtvání náboji. Rychle pod kopec. Tady zborcená ta vzducholoď. Kdybych aspoň zabil jednoho, než mi dojdou náboje, tak by to bylo fajn. Nikde nikdo ovšem. Hele, já už jsem tu někoho viděl. Je tu plamenomečík, což je špatné. A předpokládám, že nepřátelský plamenomečík. A je tady u mě. A už jde po mně. Tohle nemám šanci přežít. Takže zdrhám. Musíme ho ale dostat, protože jinak nás všechny sejme. Zkusím ho teď oběhnout ze zadu, ať mu můžu trefit. Ale nevidím ho nikde, to je problém totiž. Ono se těžko do něj trefuje. Ok, tak kolega, sorry. Tady byl frajer samozřejmě zakempený a čekal na nás. Takových tady teď bude spousta, kteří se budou jenom někde schovávat a čekat na vhodný okamžik na střelbu. Takový se dají těžko odhalit. Kde se objevíme? Strašně daleko zase, tradičně. Takže připravit sprint a utíkáme. Utíkáme se tady na boje, ale myslím, že mám maximum, že víc už mít nemůžu. Pojďme tady z boku zase. Je nás tady navíc více. Kudy tudy? Tam. Pojďme je oběhnout. Já vím totiž, že se ti zmeci schovávají, protože mě tam zabili předtím. Myslím, že po mě střílel vlastní kolega, asi si myslel, že jsem nepřítel. Heisel zemřel těsně přede mnou. Všiml jsem si ho, ale bohužel jsem to schytal z druhé strany, ale aspoň jsem ho zabil, když už nic. Jedna. A zabrali jsme Bčko. No já myslím, že to vypadá zatím velice pozitivně pro náš tým. A mám pocit, že než se tam dostanu, tak už to bude naše. Předpokládám, že bomba už byla umístěna. Vždycky strašně dlouho trvá, než vy se dostanete na místo dění. A je to tam vítězství. Vyhráli jsme a teďka se budeme muset bránit, naopak. Takže jsme splnili, co jsme měli. Britům se povedlo zneškodnit pouze jednu naši bombu a to bylo hnedka v úvodu v podstatě. Jinak se jim nic vážnějšího nepodařilo udělat. Nevím, jestli se to rotuje hnedka na té stejné mapě, nebo jestli se prostě změní ta mapa, takže uvidíme. Ano, teďka jsme obránci, takže se ty role obrátily, ale mapa je úplně jiná. Myslel, že se to prostě jakoby zůstane na té mapě, jenom se obrátí ty pozice, takže pozice se obrátily, ale hraje se na jiné mapě, zdá se.
Takže pojďme na věc. Čeká se na další hráče, někteří hráči se odpojili, zdá se. Ale myslím, že brzy to bude připraveno vše. Tak uvidíme, jestli budeme tentokrát úspěšnější v roli obránce. Jde se na věc. Držím se kulometného hnízda, prší nám tady, bude tady spousta bláta. A každou chvíli se nám tady začnou vynořovat nepřátelé. Zatím ještě nevidím nikde. Už se ale střílí. Mám oči na štopkách, ale zatím stále nic tedy. Ale oni přijdou, věřte tomu, tady... Tady už se střílí, zkusím to tak jenom tak naslepo lehce pokropit. Tak. Zatím stále žádný problém na obzoru. Ono by vás to nutilo teďka se toho vzdát, toho kulometného hnízda a jít dále, ale já myslím, že pokud vyčkám na ten vhodný okamžik, tak by to mohlo být důležité. Stále nic, už vidím frajera. Už tady začnou chodit, samozřejmě na to Bčko. Takže každou chvíli přijde můj moment. Už se blíží samozřejmě. To je zvláštní, že přímo jsem u toho Ačka a Bčka, přitom nikde nikdo. Zdá se, že se tam všechno odehrává v zákopech. Jak to, že je Bčko jejich, když tady vůbec nikdo se ani ne... Tak to nechápu, nevím, jestli to je podzemí to Bčko nebo co, asi ano. Počkám ještě 5 sekund a pak na to seru a jdu prostě do boje. No seru na to, tohle je úplně zbytečné místo, kde nepomůžete vůbec ničemu. Takže pojďme na to. Zneškodnili jsme bombu. Tady někdo po mě střílí a opět samozřejmě nevím odkud. To je prostě naprostá klasika. Tank, jistě, jak jinak. Pokud se stihnu oživit, tak tentokrát by to v kulometné hnízdo možná mohlo zabrat. Ale v opačném případě to asi vypadá špatně. Navíc si myslím, že se zjevím někde úplně jinde, neznámo kde. Ale jo, jsem u kulometného hnízda. Tak hlídej ho. A my jdeme kupředu. Tak. Tolik k tobě. Oni tady přijdou určitě, oni tady přijdou, tudy má. Teď si nabiju a... Ty vole, to je německý tank. Hodil jsem tam granát a trošku jsem ho poškodil, ale ne moc. Mám ještě něco, co by se... Ne, nemám vůbec nic. A ztratili jsme Bčko. To je samozřejmě problém těch obránců, že se nemají téměř jak bránit těm tankům nepřátelským. Kdybych měl ty protitankové granáty, no to má ale... Azalt, tuším. Ale stále si držíme to Ačko. Mám už granát, ale. A teď tam nemůžu vylézt. Rychle do zákopu a nabít. Pokud bychom zneškodnili ten tank, tak to by bylo hodně důležité. Stále se nám držet to Ačko. Pozor, plyn! Kurva. To bylo velice chytré od nich. Ano, šajze. Oni přijdou. Přijdou zleva nebo přijdou zprava? Poslali jsme našemu dělostřelectvu nepřátelské koordináty. Takže teďka jsme je pokropili dost výrazně. Ty vole, a oni teď pokropili nás. No jo, co se dá dělat? Granát! A druhý. To nepřežiju. Plyn. A útěk.
Něco tu letí. To nebude nic příjemného, samozřejmě. Tady je nějaká lékárnička. OK, super. Plynovku můžu sundat. Ty vole. Bohužel jsem příliš vysoký. To miluju ve hrách. Stává se to často. Ty střílny jsou úplně na nic. Vy když si kleknete, tak máte hlavu pod tou střílnou. Když stojíte, tak máte hlavu nad tou střílnou, takže je úplně zbytečná, protože z ní prostě nemůžete střílet, že by frajer stál přímo před tím okýnkem. Jinak je úplně k ničemu. Ale fajn, tak aspoň už vím, že to nemá smysl používat. Pojďme zpět k našemu ačku, které zatím statečně držíme. Velice dobře. Ztratili jsme sice Bčko, ale vyšťavili jsme nepřítele dost výrazným způsobem. Já mám jeden tank, zkusím... Chtěl jsem říct, že zkusím zaútočit na ten tank, aby ho konečně zneškodnil. A možná to povede teď naší artilerii a já je oběhnu. OK, tak nemůžete běžet těmi zákopy, protože tam už je konec té bitevní oblasti. I ty zákopy jsou dost výrazně zničené. Frér tam teď běžel. A stále běží. A už neběží nikam, ale jsem v zamořené oblasti plynem. Pojďme nabít, dokud můžeme. Lídá to tady někdo zleva? Nebo ne? Chlapi, držme tuhle oblast, co nejdéle můžeme. Já tady zkusím nakouknout. Někdo se tam pohnul a už po mně i střílí. Ale zatím ne úplně úspěšně a už je to tady. Bohužel on si mě všimnul, já ho ne, takže nevím, odkud po mně střílel, takže pojďme zpět. Nedaří se jim tady dostat, nedaří se jim tady vůbec dostat. To je mrtvola, to není nepřítel. Teď tam zase hovno uvidím přes ten prach a... sniper. Ale vidím ho, naštěstí. OK, beru zpět. Dostal jsem ho výrazně, ale přežil. A teďka mě samozřejmě odstraní granátem. Tady byla někdo ta lékárnička, takže... Ne, už tady není samozřejmě. Ale on si myslí třeba... Tam byl někde za tím stromem. Dovnitř nejdu teda. Určitě ne. Tak, jen se ukažte, chlapci. Já vím, že tam někde jste. Že tady máte někde ty snipery. Zatracené! Jsem dlouho nechcípl, ale oni ovládají to dělo tam. Ty vole! Opět mi trvalo asi tak 3 vteřiny, než jsem si uvědomil, že to není přítel, ale že je to nepřítel, který je v naší oblasti, který se dostal až k nám. A zase ten tank. Mají posledních 6 vojáků. Takže myslím si, že jsme na tom velice dobře. Zkusím proběhnout tady a trošku je překvapit. Zatím jsme spíše defenzivně bránili tu naši pozici. A byl bohužel lepší. Měl lepší mušku. Lepší postřeh. A dostal mě. Moje chyba, zkusil jsem to, myšlenka to byla dobrá, ale provedení úplně na hovno. Jak bývá u mě zvykem. Ale myslím si, že než se tam stihnu vůbec někam dostat, takže už bude po nich. Poslední jeden voják nepřítele a je to naše vítězství. Tak paráda, zvítězili jsme i jako útočníci, i jako obránci. Myslím si, že tady ten nepřátelský tým totálně na celé čáře zklamal, protože se jim povedlo zajistit jenom jednu tu oblast. Jeden ten telegrafní sloup zničit a dále se prostě nedostali přes tu naši obranu. Takže to byla paráda.
a končí to naším úspěchem. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, pro tento díl to bude vše. Podíváme se, jestli jsme se zvýšili na 6. úroveň, předpokládám, že asi ne. Ne. Teďka to samozřejmě... Ale přeci jen ano, tak najednou nám to vyšplhalo pěkně, takže už jsem na 6. úrovni. Získal jsem nějaké další v úvozovkách peníze na nákup třeba nějakých skinů, zbraňových a podobně. Pohled na tabulku mi říká, že jsem si vedl mizerně, jak se dalo čekat. No a pro tento díl a pro tento mod je to tedy vše. Dámy a pánové, já vám děkuji všem mnohokrát za pozornost, no a brzy zase u dalšího dílu naviděnou, naslyšenou.